Ahoj lidi, vítám vás na kanále GTA Studio GTA a dnešní bude představení let's playů, takových 20-minutových, kdy budeme hrát pár zápasů v Angry Birds Epic. Ano, je to celkem nová hra. Ale to snad nevadí, ne? Tak jo, jdeme na to. Aplikaci už mám nainstalovanou, bude to chtít nějaké instalace, možná ještě se to bude chvíli loadovat. Ale ne tak dlouho, protože mám už výkonnější mobil, než ten starý byl. No ano, takže mám výkonnější mobil, než byl ten starý, na kterým jsem hrával Epika. No, není přímo starý, je starší. Starý není. Tak, máme tu první ukázku. Pardon. Já si to dám do sluchátek, jestli dovolíte, vydržte. Review presence. OK, takže nás to zatím provází tutoriálem, no, budu si to docela často stišovat, protože do těch sluchátek je to opravdu nepříjemný lidi, takže musíme tady na tohle kliknout. Stejný, no, to uvidíme. To ani nemělo cenu. Ty krásu. No dobře, já budu tohohle let's play trošku vážnější. Jenom trošku, ale. Zatočíme. Dali jsme banán, mušličku a další blbosti. Tak máme za sebou první zápas. Jdeme na další. South Beach. Jak budu takový nudnější lidi, tohle s váma mluvám, tak na ten první díl se nemusíte koukat, já ho nazvu jako zkušební díl. To ještě nás jakoby trošku provází tím tutoriálem, vidíte, nemůžeme opakovat levely, nemůžeme chodit na prostě nemůžeme vůbec nic. Nebudem se myslet. New Daily Golden Pick, OK, pick. Tady jsou ty boje, ale ty si ukážeme, jo, taky v té zkušební, ale ještě pořád je easy, jo, lidi, tohleto. Ukážeme si to potom, až dohrajeme ten zápas, jo. Máme se podívat, co umíme. No, OK. Se podíváme, co umí naše prasátko. No, já se chci podívat, co umí prase. Aha, OK. Kolik má životů vůbec? 225. Koukejte, jak to umím já. A to se prostě musí strategicky, ne? Že tam prostě bojujete. Ty vás takhle učí ze začátku strategii. Hlavně jsem slyšet, jinak to video budu muset nahrávat znova. A to už rovnou bude ten neskušební díl tím pádem. No doufám, že jsem slyšet.
Mám tu jakože 2 mikráky, jeden na sluchátkách. Tady bych měl jeden mikrák, no mám ho přímo u pusy, tak doufám, že jsem slyšet aspoň trošku. No, to doufám. Tak jo. A jak jde život lidi, napište mi to do komentů. Času mám ještě k něčemu strašně moc, mám ukázku, tak já budu ticho. OK, ještě jsem vám moc chtěl poděkovat těm 5 nebo kolik tam je teďka lajků na tom předešlém videu. A to prostě nechápu, to bylo jenom hlasovací soutěž. Sakra, jako proč lidi, co vás to napadlo? Cože? Myslíš, že ještě jednu hlavu? Dělej. Hovado. Mám, že jsem slyšet lidi, jako fakt. Ne, jak tomu ještě nemůžu, co? To je blbý. Proč ne? Proč ne? No to si asi představíme až v příštím díle, no. To jdeme bojovat. Jako normálně 2 mikráky úplně upustit, tak doufám, že jsem aspoň přestane jeden slyšet. Tapa. Jako, teďka to znělo jako kdybyste tam někdo prdnul, že jo? Možná doufám, že když to mám v těch sluchátkách, tak bude lepší kvalita zvuku pro mě i pro vás. Dáme banána. Já jsem říkal banána, jo, to je má banán. Tenhle let's play nebude tak dlouhé, protože mi dochází baterka. I bez toho se to bude uploadovat ještě dlouho. Jo, je mrtvej. Ne! Tak, dáme jenom ještě pár bodů a ukončíme to. Tak jinak na tomhle není nic to. Jestli chcete, abych hrál za kamerou, tak já klidně budu. A podle mě vždycky nejlepší všechno natočit. A podle vás? Drž už hůl. Hovado. Wave battle, tak to nechci. Tak. Bug, ok, takže nemůžu se vrátit. Je bug obrazovky, ne bug hry, to je bug hry lidi. To není mnou. To je bug hry. Ještě něco zkusím. To je bug hry lidi. Víte, mě to funguje. To jde. Aha, tak se nám bugla hra, no tak co s tím? Tak já to zkusím zprovoznit, no tak. Teď už mi to jde, tak asi se nějak trošku bugla hra, no. Takovýhle free-to-play hrách se to někdy stává, no tak jdeme. Zachráníme Čakouše a konec. Teda doufám, že už tady bude Čakouš, nevím. Jo, teďka jsem vám prozradil název toho dalšího ptáka, tohle se jmenuje Red, tak známý úplně ze všech dílů Angry Birds, hlavní postava Angry Birds všech. A pak jeho blízký přítel Chuck, který ho za chvíli uvidíte. Tak, kde je Chuck? Ten bude až, myslím, že v tom posledním kole. Ne, teďka tady bude. Jo, tady je. A pak ještě budeme bojovat tamto. Minus 26. Pada. Ty zvuky hrozný. Vylez. Ukázka. Teď
bude, myslím, že další ukázka, nebo teďka to nevím už. Já už Angry Birds nehrál asi rok. No, rok to ne, to ještě ani nebylo, myslím. To bude slavit někdy rok, tečka. To je jedno. Wow, máme mi spadnou mobil. You check, then me last win. Já asi musím mít všechny 4 ptáky. Tak jo, já myslím, že by to pro dnešní let's play stačilo. Co myslíte vy? Napište mi do komentářů, jestli mám hrát za kamerou, anebo nemám, no. Tak jo, tak já se s vámi prozatím loučím. A